se tamhle úplně vzadu, na židličce, budou sedět dva vězni. A je to o tom, tyhle dva se snažili utíct, chytili je, posadili je na, zabili je, posadili je na židli s cedulkama a vás vytáhli tady z těch baráků, abyste vlastně celou noc běhali, abyste viděli vlastně, že je chytli, že nemá smysl utíkat. A